A to se sám rozmluvil. No jasně, no ale on mu to, on říkal, že se můžete sejít. Který jsou? Stání nebo jediný? Že jinak to nemá smysl. Ale Vždycky si to prohráme úplně sami. Záleží jenom na nás. Říkám, to já vím taky, že záleží jenom na nás. Nezežere ten bal. Možná pro diváky, aby se tady prohnal balón. Ty tam spadl sám. Co to nikdo ani nedal? No jo, to tam nebylo nic. Ale spadl. Musí zahrát au. No bych to slyšel. No. Dobře. Taková propagační střela, no. Tak kolem, tak první ukazuje doleva, pak zase doprava, ten hlavní zimní. Tak. Taky se trénuje pro ně má, je. Thank you.
tě nakoupil pro mě. Melos. Krásko tam. Co? Stanoviště. Trošku zafrkal. Zase chobotnice. No. Byl tam, byl tam. Kopnu to celkem dobře, ale zakončení. Na střeše. Kurva!
to bylo slabé. Já zatím to vypadá, že doma ty se ty byly. Nebo vítr se obrátí. Já jsem ho chtěl kopnout, ale kopnul jsem ho tam nahoru. Tam někde. To je úplně. To chtěl ještě jednou kopnout, tak to tam bude. No. Nebo druhý. Jsi druhý balón. Skončili tam oba dva. Rožek, teď to přijde. Teď to přijde. Ne, hlavně mi to nespadlo na hlavu, chlapi. Doma, pozdravuje tě. Jsem chtěl vzít tu svoju. No, tak jsi měl? No, protože ta boleli by ju oči. Tak jsem radši nechal do atrapa. Jsi měl vzít, jsi pokecali s Julčou. No jo, jo, jo. Máš doma. Tak tady nemůžu ještě vydat. To bys uvázal, ne? A. Zas číhajou na svém obvyklém místě. Jo, jo, kurvy. A proč jste nejeli vrchem? No, já jsem neříkl. Uh-huh. A tady je lepší cesta. Tak je. Jako vrchem, co si myslíš? Tady je lepší cesta. Přes Vroclavek, ne? Ještě. Přes Širokou, no. Zátoře tam doprava, tam je špatná cesta, tady je furt pěkná cesta. Jivoši, aby to nedělal, spadneš. Obětoval se pro míč, jo. Nech ten žep tady. Doktor. Lékař. Studoval dálkově, na jakou vzdálenost? To má skoro metr, kde to bude šít? Aspoň kluci spočnou trochu. Zázračný kelen to spravil. Se napije, vyskočí.
Zajíc a bude utíkat. Tak to nevím. Bude vážnější. To je koleno, to já znám, to je hned. Marian tomu vytnul. Na cestu. To spadne na bakrem. Ten se chudák dneska nabíjá, vole. Teď tu byl ze žebřem, vole. Dvakrát už byl tam. Tak je pořádáte, jo. Jasně, 25 korun, 24 to stalo. Z Milotic do Karlovic. Ty natáhli, jo? No. Nějaká baba tam máchala nějakou průkazkou České dráhy a řeštěla, že má 50 a že chce slevu. Tak i průvodčí řekl, že teda bečí dobře, ale na špatném hrobě, ale že si musí počkat, že ty počí dostat. Kdyby měla teda 600 běla zadarmo? No tak tam je ta sleva. Jo tak. Babišová. Bíl za 3 koruny. Asi. Opovaž se mě dotknou. Nejsou tu malé děti. Ten naleze všude, že? To je vole. To je vole. Krása. Lítal tady jak čer, jak tady čer. To je urvaný vatom tady. No, to je nelos. To nehledí. Ale už vidím.
nemám. Jedu, ještě je to skopal. Jsem si dneska dělal na tu pohádku, jak jsem se smál, to bylo od 2 hodin. Jak tam ten kemer se mnou nejsou špásy. To je zaměřovač. Zabiju. Ne našeho, musíš zabít tam toho. Bylo to opačně. To nic nebylo, spadl sám. A taky tady zkouším, jak funguje to. Hodně, šup, pískne. Jo! Je na fotce, jo, bro. A výborně, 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 tam se trošku zasekli, podražení, nový podražení. Tady máte tu osmičku volnou. No, to je ten nevaz, no, jenže oni to všichni dvou tam. Nevaz je tady sám. No. Opaš je taky zaměřovač. Ne, to je asi ten stejný, jenom opašně. To mi lupá. Ne, Lukáše. Tam nic nebylo. Tam nic nebylo, nakrát zahrval. Dívá se moc na televizi. A tak rozečil to, byl, tak to museli vidět. Jasně. A kulhá, tak to asi jo, to, ani umí. Marián už dost nervově neustojí a práskne to tam někde. No vidíš. Mám ho! A to je kdy to spadlo? Je mobil a go. Myslím tak dobře. To bylo moc, moc okaté. Moc okaté. Ne, já už ho mám, koukej, jenom to je on. Ne. Dívej, jestli se na to nevrátí do hry, nehrát. Do hlavy přímo. Je to takové jakési, občas jsem tam něco vyvíhne. Nejste rozehraní, ne? A. Ale oni taky ne. Teď už tam je, teď už ho mám na půlce, bacha. Nech to tam, to je značka. Vidíš, teď je ukolná. Mamo! Ne, potkáme. Tato. Tak to nesedlo. To nesedlo. Ne, kam se zde? Půl hodiny, ale zatím jsme nic neviděli. Viděli jsme pár zlovských výčinků. To je na okraji fotky skoro. To bylo laciné. Mám to?
mám trošku porozbitý obliv. Radikán, to je trouba. Musím napotit, aby to dokázalo, že já nemůžu pozor, že hráli tajky, kteří hráli předtím. Tak jim musím tam udělat třeba kolu, ale já ji pak nevím. Jak to kdy odešel? No já nevím. To je někde všudu. Jo, jdem co sdělat. Otočky na pokud. Podívat tady k tobě na ten, ne? No, může. Takže máme to tam, první gol bude teďka. Tak si stěžovat, že se nic neděje. No. Co to je tamhle, vole? To asi byl faul. To je ten samý, ne? Hey, napije se, vyskočí na to. Musí se sklidnit trošku, víš, to penalto. Chtěl co dát do kupy, aby ho mohl kopat, ne? Asi. No, aspoň to tady celkem normální diváci, ne? Jsou tady. No, jak ta baba, která tady řovala, jak na naši. Dobře, že. Dobře. Dobře. A to je zlomí. To je zlomilo. Loučky. To je vždycky tak. To je vždycky tak. To zakopne, ne, kokot? To nevidí? Jak se to tady strhlo v Surovci? No, Surovci. To si myslel, že to je americký fotbal.
Sitka, to by váš pilmatr, ne? Já tam kecají, my jsme tam vyběhli a... Neví ho kdo. Karolovice jsou bílí a... To je to spravy asi. Hladivý. Tak to je. Zatřepe minerálku. Tam otevřeju a bude to sami. A je, už to tak hrozně nebude už běhat, pověstné kolečko. To potřeba jenom sklidnit. Au, tady ten je dobrý, ten poslouchá, tady ten rozhodčí. Tady řekne au, a hned se pískne. Vládě pilo. To byl přátelský kop. Nevím, bače tam, co tam... No, to asi nestíhne. Takže jsem se rozdíl. Bače to nějak nezvládl. Bača je oranžový kopač. Zas? Tak, vidíš? No, rozhodčí má ty gesta v té televizi. Ano. To musí. Jestli to chce někam dotáhnout, tak musí. Aspoň ať dají jeden gol. Červený brankář se mi rozkoukl. Oni, hele, tam ta červená, tam ten červený je její brat. Pojď ještě jedno, Milo, pojď, Meli, pojď. Pojď ještě jedno, tady pojď. Čau, Maruško. Co to je? Co? Tohle to je motorka, to se stalo vleko a rachot. Dneska lítali z letiště. A i Tonda? Tonda ne. Tonda už nelítá. Jo, nelítá? Jedna. Už jako se zdravotním důvodu, nebo co? No, nějak mu propadl ten průkaz a my si to tak jako neobnovil. Hnusná Ivo, to hno je! To hno je teda! Chceš penalty, nebo co? Ty chceš penalty. Pak Jimo, bají to boje, počkaj, to hnuje. Jdeme! Mám pravdu, to boje. No, tak to jsem doufal, že si nás... Ježiš!
tak obcházel toho branka. Hmm. Vy jste měli se zaměřit v tréninku na to. Kdyby to obcházel branka, že to musí upadnout. Vypisko fal na brankáře, no? Nebo co? Ne, útočný fal, abyste mohli kopat 11. Having a good time, having a good time. Prečo? To sa nahráva. Ja mám 16. Eva! Jen 3 minúty do vody. Bez vody odejdeme. Tak. První. Vždycky pro ně dostane milost. Vtaženej minuty. Vtaženej. Vtaženej minuty. Vtaženej. Jsme tam zapsaní. Jsme za kalendář. Jo. Já jo. A jo. A co my? Co? Aha, tohle platí, to není bolo. Ale tohle tě má vodu na bránu. Co to chceš, pivo? Kde je dlasto? Chceš něco? Ne. Už jen 2 minuty do konce. Daj jeden gol a Сидя на час. Чапни, Матю. Там хотим. Курва, потом уж. Ой, на улице.
jedno. Tady jedno. Slyšel jsem něco důležitého? No, ne. Žádné au nebylo? Jo, to těch au už bylo hodně. Vykopne a měl by být, no. Štěpo, Hoďo, vem si Maťanka, prosím, jo? Maťanka, v klidu.
A ty zajezdím na kole. Tady. Tady tam kolo kopat? To ti poslali zpátky? Dívej, jen tam kopnul na branu. Když tam kopat, tak tě na branu. Jsi na hřišti, babko, Matěj? Prosím? Můžeš, ty domluvený, běž? Můžeš. Oni? Domluvený, jasně. Yes. Je, tam jsou borci, no. A opatrně. Dobrý, cečku, ahoj. Kalovi se dohnuje! Kasnivačky na moje! Kalovi se dohnuje! Jasně, rozkaz, přijde na bránu. No. Tak bez toho se goly nedají, ne? Bary je tady. Bary je tady. Nešlo to, tak se skrčil, no. Tak kdyby mu rameno vyhodil. Ano, no. Se dívej, vole, kde pokřivený. No, tak to si vyhodil sám. No, to je tak dobře. Nebyl to žádný faul. Ne. Ale si to měl nějaký... Ale možná do jaká byla pozice zrovna. Dorážíme, tak to bude zranění nějaké. Střídání? Jak dopad poslední ten, co pro něho ta sanita tady přijde? No není to. Asi to má v gipsu. To je rok, jak je nová.
Rohlík vždycky jenom hlavu tam dá. Ten rohlík se vůbec nenalítá. Mariane, nejma. Jak se napřipl na toho předího, co budu poslední. Takže, jak je nepustil k velkému vapu. Už ho nevím. Já už jsem pryč, no, tak to já už můžu vyjít ven. Výborně, teď je to na druhé straně. Tady má vidět. No. No, Melos? Upadni. Kurva, proti zpátky tam. Počkej to. Na ten roz... Dobré, zas. Zase, no, tak to je hned. Jsi trochu rychlej, že? Aha. Konečně něco vypadá a... Píča, blesk. To už neupadl, vole, ten pača, vole. Ne, to už nevystřelil, no to. Začal tam poskakovat, jak blázen. No tak to nezahřel a neupadl. Ty vole, jsi taková chyba, pane bože. Taková chyba. Pojďte rychle. Tam nic nebylo. No, na
Vezmu mu obě nohy. Říkal, vezmu mu obě nohy. Na kule se to nestříká, jo? Pojď, pojď! To je po zádech, ne? Já. To nevypadá. Teď už bude pokračovat. To rozhodí. Jo? Zázračný střel. Myslíš? Života budíč? Dobré. Minule přijel rychle, to byl náš hráč. Nečekám, to jde tam pro tam toho. On tak na kliční kost, kurva. Že zrovna tak dobře trefil, vole. Já jsem byl na té kontrole, tam byl nějaký chlap, ho dovezli, ten řevá, to byl... Na té ortopedii. Aha. Ale ten řevá. O tam dole, jak jsou ty odlinice. Aha, aha. Vy už musíte být pověst, ty vole, co za pastorika tady. Tomu ty nohy uletěly. Zase Maria. Chvilka napětí. On nevyšli nohy. Krok mu nevyšel, jo? Co to tam zase bylo? Kvářišba. Měla by tady chvilku zůstat. Třeba bude mít ještě jedno. Nemusí jedna dvakrát. Tady z Vrbna. Ještě jedno s vozíkem. Thank you.
Jak to tady? Ty bys mohl psát, kurna, knižku. Teď ho sekne, práz. Posilíte útok? Jo, burda, no, tak ho vidíme. Tady odchází, burdič přichází. Netýkáš to s nějakým nadšením? No, tak on není špatný, burdič, akorát, že jestli to bylo nějaký jiný. Se mu nechce. Ne, špatně. To dá gol, tam je hraje. Už mohli dát, nedali penaltu. Piče. Pouško. Teď to přijde. Teď se podívej. Ať to bude luxus. Luxus. Jo. Tak desítka takový čajdan, ten měl být dvě vatně. Podlavičková vatna, tady či a na půlce. Pěkně jsem tak. Ty malé domů, to je nebezpečné. Je vy rozhodující útok? Rožek. Přišel burdič, tak to tam trošku, víš? Vy jste říkal, že je zenilý. No tak zenilý je, ale taky občas zahladuji. Zenilý na celý zápas. Já nevím, proč tam není na celý zápas. Ne? Asi to jako želízko v ohni, víš? No tak, že to je takový žolík, jo? Karlovičko. Vypíš, ďáko!
16, 6 jsou druhé. To je zbytečný, kurňa. Ty vole. Sama cesta nevede. Dobře. Ale ne! Dovej! Wow. No, ale s tom asi byli nedávají. Ty vole. Tak to nepísko. Dobré. Zase ty malé domů, kurňa. Dobře. Malé treky zebral. To bylo dobré. To bylo dobré. Co zas? Píča blesky. Myslím, že dneska nás je to někdo jiný. První minuta. Čur, pojď!
ty vole, co se... Kurva, bačo, vole. Díme, už je zdravý, vole. No, však protože nic nebylo. To zkusil, no. To není možné. Odsaď? Tady je možné všechno. No, tady je možné všechno. Tam mu to hodí, teď ty vole. No mu říkám technické fíra. Před celé hřiště. Šup, šup. Co? Co? To je rozhodčí idiot. To udělal sám. Nikdo tam nebyl. On pískne faul. A ještě to tam vidí celá střídačka. Kurák se vymrštil do zvuka. Vymrštil, no. Neumí vyskočit a... Bože, dej mi sílu. 20 korun, myslím. Tak je to lepší jak televize, ne? Tak tam musel písknout. Tam musel písknout. Taková sura. Ani nebudla. Tady je překaškovat. Tady je program? Dneska je program, no. Ztratilo hrabičku. No, už jsem tady té dvojice, vole. Bohužel. Na konci chyběl Messi. Dobře. Obětavě, kurva. Pardon. Co z toho? Ježiš. Ještě dva dají. Jeden. A jeden.
jako chlap. On je úplně blbej. Nerozhodčí, pojďte se podívat a nemůžete to uznat. Tady Klaudia? Jo. To si tisko v práci, jo? Ne, ne. Ještě značka čeho vodě. Tam pojď, 1-0 aspoň. Tak rozhodčí je nějaký divný. To je hlučina. No, asi. Asi ta obálka z těch krásných hlučin. U vás se střídají světlé okamžiky horší. Kájo, pojď se! Ale ten rozhodčí jako neříkám, jako všichni dělají chyby, jo. Ty vole.
Thank you.
Ať máš tady přes držku, mě to jedno. Statistiky to není nikdo, no. Je to takový kopyt, jo. A tam šli dva na jedno, no. Tak oni zajde, oni se nepotřebují honit. Ne? Konec.
Ano. Tam jak si nadal trenér. Aha. Aj za černý. Tu máš dobrou ženu, že? To je nějaký funkcionář, nebo co? Trenér, no, takový, no. Trenér by to nebyl. Když jsi byl Gustav, teď je on, no. Ale to bylo slabé, jako to, jako ten fotbal, ale i ten rozhodčí. Vidět, že je to bylo víc asi. Pojď, zabal to. Asi jo. Je to všechno v kabině. Zabal to, dáme si pivo. Já tady mám auto. Ty jezdíš takový kousek auto? Já jsem nechtěl jít pěš. Tak já bych to tady mohl nechat, je? Jako, chci, že? Chci o to. To polské máš?